Hledáte byt pro svůj nový domov a dispozice 2 plus 1 je ta pravá? Možná jsem pro vás jeden našel. Pojďte se na něj podrobně podívat. Vstup do domu je ze dvora a byt je přímo v prvním podlaží nově revitalizovaného domu. U vstupu vás natkne prostorná chodba. Z ní je přímý vstup do kuchyně. Ta je obrovská a navíc je zde komora pro uložení potřebných věcí. Linku zpracoval na míru kvalitní výrobce značky Corina a jsou v ní zabudované kvalitní spotřebiče. V koupelně se dá snad i tančit. A to je tady rohová vana, umyvadlo, WC, otopný žebřík i místo pro pračku se sušičkou. Obývací pokoj je prostorný a je tady i jídelna. Ať už jste 2, 3 nebo 4, tak každý zde bude mít své místo. Jak vidíte, celý byt prošel moderní a vkusnou rekonstrukcí, která bude ještě dlouho trendy. Abychom ale na nic nezapomněli, tak posledním pokojem je tato útulná ložnice. Mně se navíc líbí dobrá dostupnost a infrastruktura. Nedaleko je zámek Zábřeh, MHDčko, obchody, sportovní aréna i shopping park a vše potřebné tady máte jako na dlani. Zavolejte mi a přijďte se na tento byt podívat. Stojí za to. Do té doby se mějte hezky. Zdraví vás Michal Lesňák ze společnosti Flexi Reality.